Vítejte opět na Špacíru. Dnes začneme otázkou. Znáte staroměstský orloj? A znáte orloj v Olomouci? A znáte orloj, který se nachází v Krištofově údolí? Ty první dva určitě, ten třetí nejmladší možná neznáte, tak si ho v dnešním pořadu na Špacíru představíme. Nejmladší ze tří českých orlojů je právě tady v Krištofově údolí. Slyšel jsem, že původně tam vlastně žádný astronomický hodinářský výtvor nestál. Tak jak k tomu došlo? Úplně původně to byla opuštěná, polozbořená trafostanice, o kterou se nikdo nestaral. A jelikož pan Chaloupka má takový zběsilý nápady, když okolo ní jezdil, tak se mu furt tak jako do hlavy vtíralo, že by to chtělo s tím něco udělat a ne to zbourat. A přišel na to, že ten nejlepší bude třetí orloj v České republice. A tuto trafostanici požádal obec a odkoupil tuto trafostanici i z pozemky a začal budovat v roce 2006 orloj a v roce 2008 byl orloj hotový. Co všechno na zdejším Krištofo-údolském orloji můžeme vidět? Tak na Krištofo-údolském orloji můžete vidět spoustu věcí, zejména podstatná je svatá Barbora, protože jsme původem hornická obec, takže aby se připomenula i tato historie, tak je tam svatá Barbora. Uvidíte tam malého svatého Krištofa a pak se vesnický orloj věnuje vesnici. Takže tam máte výjevy ze života vesnice, selku, která krmí slepičky, kočku ležící na stromě, kravičku pijící vodu. Věnujeme se doopravdy jenom tomu vesnickému životu a je tam i ponocný funkce, která se nedochovala, tak je aspoň připomenuta na tomto orloji, který každou hodinu vlastně hlásí, že bude bití na hodinách a je tam i připomínka jednoho z patronů, jsou tam sluneční hodiny, které jsou z druhé strany tohoto orloje a ty vlastně mají obličej pana Marka Ebena. Protože patrony tohoto orloje jsou slavní čeští herci, například Jiřinka Bohdalová, která sponzoruje krávu, pan Lábus, který si je patronem selky, je tam pan Dejdar, který má jednoho z apoštolů, protože jeho syn je vlastně Matěj, tak on má apoštola Matěje. A nebo tatínek měl dlouhou dobu kolegyni paní Marcelu Augustovou a ta je patronkou slepice. Přímo naproti orloji v Krištofově údolí najdeme také muzeum hraček a betlémů. Jak se tady tohle muzeum vůbec ocitlo? Toto muzeum vzniklo před 23 lety, kdy pan Chaloupka společně se bývalým starostou Miroslavem Kuchtou a s Trůdínkou Antošovou, což byla jedna z našich starších občanek, která schovala tyto betlémy v období rabovací gard na půdu školy a obecního úřadu, tak tato nám to prozradila, že existují. A společně to stáhali z těch půd a začali jsme to s tatínkem renovovat jako rodina. S panem Kuchtou jsme se vlastně dělali veškeré ty dekoračky, stavili se ty betlémy a byla to jejich původní aranž, tak, jak ji tady vidíte. Já už to vlastně poslední dobou jenom udržuju to jejich původní práci. Jaké betlémy tady najdeme? Najdete tady betlémy z konce 18. století. Je tady například betlém pana Póla. To je mechanický betlém v takzvaném tyrolském stylu. Tento betlém byl původně velký 28 metrů čtverečních. Zde vidíte jenom jeho torzo, i pohybových figur bylo mnohem více. Původní mechanika se nezachovala až na pár kousků, které jsou ve vedlejší místnosti, aby lidé mohli vidět a hodinový stroj, který původně tento mechanismus poháněl. Další betlém je tady betlém pana Millera, který je za vámi, ten velký. A tento betlém měl původní rozlohu 30 metrů čtverečních a nejvyšší budova, o které víme, měla velikost pomalu 2,5 metru a víme, že v 60. letech skončila jako králíkárna u jednoho svazáka na zahradě.
a přežila přesně jeden rok, ale například figury na tomto betlému pana Millera se nedochovaly, ale máme na něm figury od Jakoba Ginzla, které jsou i originál signované, takže můžu vám pak ukázat originál signaturu od pana Ginzla. A je to jedna z nejlepších českých malířů vlastně figur pro betlémy. A Millerův betlém je atypický i tím, že pan Miller si nechal naposílat veškerou fotodokumentaci, pohlednice a knihy ze svaté země. A doteď sem jezdí turisté, kteří poznávají ještě budovy, které doopravdy doteďka stojí v Jeruzalémě a v Betlémě. Tak z dnešního špacíru myslím, že už toho bylo dost a dost, tak aby vás nebolely nohy, koukejte odpočívat a nezapomeňte zase příště přijít k nám k pořadu na špacíru, protože se stále ještě budeme brouzdat po Krištofově údolí.